Přátelé, dnes jsem si udělal výlet tady na single traily, nebo jak tomu říkají, do Letňan. Zal jsem si na to odpovídající XC kolo, tak se na to pojďme mrhnout. Takže první sekce, která končí pár boulema, klopenkou a tady tou excelentní lavicí vysloveně pro XC jezdce, která tady končí, jak jsem říkal. Tady část vede na vedlejším, na vedlejší homoly, to musí říkat kopec, a ještě jedna vede, tady je to níž, tak to musíme najít. No, kopec jedna, sekce dva, tohle jsem ještě nejel. A jsem, když se zacvaknu, jsem na tu kruzvědavej, co mě tady čeká v tom pralesu. Já jsem se vycvak. Thank you.
zkrátka. Je to víc klopený, než jdu do kopce. Thank you.
Tak, poslední druhá záležitost. Kdo se vydojel? Na vrcholu. Oh!